Proč tahle ta hudba? Hele, to je úplně jednoduchý, protože někdo chce být za mladá Beatlesák, někdo chce být Rolling Stones a já jsem zhruba před 20 rokama objevil tady tu kapelu plzeňskou a hned jsem se do toho zamiloval a stal se vlastně ze mě takovej ilegální mládkoholik, jak já říkám. Míša teda, co rénoval, říká, že jsem magor, ale já tomu říkám ilegální mládkoholik. A byl to pro mě vlastně skvělý, protože jsem se vlastně rekrutoval z brázdy fanoušků do hostujícího člena tady té kapely plzeňský. A mám i to štěstí, že jsme jako kamarádi s klukama z Dělama Illegal Band. A když můžu rozdávat a hrát vlastně jejich muziku, tak je to prostě pro mě pěkný. Proč zrovna tahle ta hudba? Protože máme v kapele zpěváka Magora, který se před 25 lety zamiloval, my mu to trpíme a prakticky to kamarádství se dalo tady té podobě a hrajeme s ním, takže... Předávám obecně tu radostný hudby z těch písniček mládkových, které jsou jednoduchý, úžasný, jak jsem říkal, všichni je znají a ta radost těch lidí, když to s náma zpívají, je prostě vidět na první pohled.